Hej, ja asi viem, čo budú hrať. Oni možno budú chcieť ísť toto, kepovať dvojku so 113. No, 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 môžem to. Vezmem si Hale a môžem klidne za ne, že vec. Jasné, jasné. Musím si jať silnejšie, lebo ťa nepočujem. Kokos, hudba mi strašne hučí tu na... Music, music, sevas. No ale pokud začnu rageovať, tak si mňa radšej stlom. Že? Pokud začnu rageovať, tak si mňa radšej stlom. Tak ako mám ťa na max teraz, takže... Že by tam Leopard išiel na heal? Ne, to, to oni neudelaj. By měl minus 8. Skúsim spotnúť tú vodu. No, toto chcú. Počkej, kde som spota? Ani neviem. No toto robia presne, že 113. Tak bež za ne, no, bež za ne. Ty kebyže sa dostaneš inak, tak to a tuná je pozíčka, kde to môžeš kľudne dekepovať úplne easy proste. A ja to zoberiem z takej ďalky, aby ma oný, ten Leopard nemusel no, spotnúť. Možno sa dostanem na tak ďaleko. A tak, aby ťa nemuseli, nemohli vyrašovať, chodí, lebo... Bacha, lebo jak mile zistia, že ja som tu, tak instantne rašťa dajú. Jasne. Sakr, kde on je z toho? Podľa mňa je rep na mňa. Okej, zoberám kríky. Jo, jedú na mňa určite. Dobre, tady ideme na hill. Rýchlo. Som spot later. Musíš rýchlo to. Idem, sem rýchlo na mid. Už je Leopard je přede mnou, oni sú v water. Leopardu vydám ešte. Nice. Bež, ja ho dám ešte, ja ho... Dobre, čo sa? Leopard asi rýchlejšie nabíja ako ty. On mi ne... Dobre. Čo, kam mi zmizla rana? Haló? V klidu, v klidu. OK. Hop. Ale no tak. Aj. Už nevedel som sklopiť to delo. Ty si to mohl dát mezi, mu tam dát mezi tu věž a mezi vrchní plát, víš, jak je tam nahoře no, takové. To asi je pravda, že Učko má ešte tvrdšiu vežu a 113 má ešte horšiu depresiu, jak ja, ale nevadí. Tady toto jebali strašne, hlavne to sa s tým Leopardom pomaranč. Ty si vzal prase? Jo.
jak to budeme rozbíjet. To je tank na soustřel, ne? No i když, to nevyjde. Už nemu osmičku, ne? Jo. I když bacha, ať není něco tady v tom okně, typoval bych tam 113. Že to vyjedu, prosím. Jo, vyjedeš. Bude rychlejší, když pojedu s E3 z kopce. Jo, ono to je full AP, no tak to good luck s probíjením E3. Jak panzer na holdown, ne? Kopulka asi. Já jsem to actually mohl vzít přes kopec, tady do té pozice. No to by jsme se pak rozdělili a byli jsme spodnali. A my by dali double tracka. Kdyby ty jsi měl třeba nějakou rychlou heavenu nebo něco? A tak. Můžu projet? Jo, můžeš, on zajel. Nice, takže se ani nespotnul. Jdeme to padebečko dozad. Asi pojede, no. Já teď zůstanu. Já píknu tu uli, ať není to bečko tady. V pohodě, já to spotuju všechno. I záda. Nice, tak já už jdu dopředu. Můžeš, v klidu. Tady, ať něco. Dobře. Nabíječe, jo. Tak jo. To je s tím hraje, ne? No já se bojím, že je Bčko do boku. Já dojedu pak, jestli tam bude Bčko. Potom je to objíždí. Nice. Čekám do věže. Kam jsem ho probil? A kde je to Bčko? To bude nějaká past. Nebo musí rotovat, už dávno musela rotovat. Teď bude vyjedeno. Já se zkusím... Jakmile se spotne Bčko, tak musíme střídat Bčko. Jo. Já jsem no, Bčko. Tam je, jedu. A mě bouncuje, to je v pohodě. Cože? A mě podstřelil. Pojď na tu 113 teďka. Jedu. Já se snažím vybejt ti teda, dobře no. Ne, prostě jeď. Probíje každou. Bčko už nabilo. Na treku. Já se zkusím takhle to zvednout, ať mi neprobíje tu vanu. Jsem ho. Můžu, já mu můžu dát ránu. Dej. Už jsem nastih. Dobrá rána. Normálně pojď po něm. Pojď tady doprava, koukej na tu uličku. Jo, on jde tudy. Já už nevyjede, už nevodjede. Já budu sledat. Koukej tady na to, jo? Já. Doufám, že ho probiju tím hečkem, prosím.
On to ví, že tu jsem. Jako, jak vyhrát útok na Hemlu? Ale mě, to by tam vidělo to moje dělo, viď, jak jsem tě zakryl. No, já jsem neviděl ani přes vršek tanku tvůj. Aha, aha. To je tak nízké. A jiné z... Já bych prostě stál tady v tom okně oba dva. Ok. Každý z jedné strany, prostě s potřem. A jak oni podle mě se budou snažit to kepnout. Oni vyjedou na jeden cap a budou se to snažit kepnout. Já myslím, že bude to tady v té dvojce stát za tím rohem a druhý bude nebo, stát nahoře. Nebo jeden tady, ne? Co myslíš? Ok. Nejsme tak daleko od sebe. No. Nebo spíš tady na tom rohu možná, to bude lepší. Jo, já budu stát spíš vlevo, abych spotoval vršek. Okay, i když já tam nemám dohled. No, vlastně spotneš, no. Špatná posádka. Vypadá to, že jedna, dva nehra. Tak já se postavím tady na tu stranu, ať spotnu, když tak kostel. Jsme z té obrany měli vzít E100. Hej, mám spota, mám spot. Na spota. Minus jedna, Beťa. Takže jsou na kolejích podle mě. Možná oba. Já spotuju tohleto, tady nikdo není. Už tam nejsou na kolej. To zrotujou teďka někam. Odjeli z těch kolí kompletně. Pojedu k tobě, si myslím teďka. Tady fakt nikdo není. To je u tebe, že jo? Mhm. Já zkusím vjet do okna. Ne, počkej, normálně, v klidu, Zkus to pomalu píkovat. Normálně tam vjede. Nic? Nic. Možná ale za počkej, já půjdu do těch oken a dám. On asi bude za tím kostel. Zajci, buď safe, aby nás ne... Takže on bude tady tam rohu, jo. Aha, asi jo. Musíme tam věc. A nebo? Já to můžu... Není čas, on za chvíli tam půjde ten druhý, že jo, do kepu. Dobrý, vpravo nic. Aha, vpravo je.
Tak to nevím, jestli chci projíždět. Vyjel z kapu. Vidím. Já zůstanu tady na rohu a kdyby projížděl tady. Dobře. Tak tím pádem. Vrať se. Já jsem se spletl. Já to zkusím přijet zpátky. Jo, v pohodě. Kapu jedničku. Je tam pořád, je tam pořád. Zase mě trefil, teda mysnul mě, ale je tam. Takže on nabíjí teďka. Normálně pojď tudy. To nespotneš stejně na tom kapu. Já jsem chtěl projet jakoby pro dlejně, tady jsem. Málo jsem ho trefil. On je minus 3. Minus 4. Já mám jenom 3 rány. I tak bychom je měli dát. Teď zkusit stej na pravou stranu, pojď, musíme zprava, protože on nabíjí. Na treku? Toho dáme ho. Na double treku. Úplně v klidu, hezky. Jsi safe? Jo. OK. Víš. Track. To jsme pěkně zahráli. Jako T5 mají trošku navrch nad baťákem, jako na himlu. Kdyby měli Bčka, tak by to bylo zajímavější.